Já bych mu přál snad jen to, aby se všichni dobře bavili. To je... Děkuji. Co bys přál filmu? Jak se jmenuješ? Já ti rozumím. Ale jo, je to v rodině, to jinak ne. Škoda, že tady maminka, ta by dělala dobře kluci. Tak já bych si přál, aby nám dopadla nějaká domluva se Sapterou a aby se to dostalo do škol. Dobře? Aby to... Promiň, pardon. Teď mluví pan producent. Aby to šlo do plusu. To už byste na příští premiéře neměl tak hezký oblek. Tak, zástupce lidu, diváků. Já jsem trochu překvapen, protože jsem nečekal, že budu na pódiu, ale jako zástupce publika doufám, že se nám bude líbit. A tak vám děkujeme, že máme možnost koukat vlastně na vaši cestu přes Lamač. Děkujeme, že jste přišli. Tak a Filipe. Už všecko bylo řečeno, já to završím tím jenom, že doufám, že si to všichni užijou. Tak a teď se to vždycky dělá tak, když se dá nějaká premiéra, pánové, skleničky prosím do středu a řeknu si vy jako tleskáte, my se napijeme a jdeme, jo? 3, 2, 1, ať to jde! Tak a protože my nechceme podceňovat vás,